Koncepce národního sjednocení Německa. Vrcholící průmyslová revoluce, vývoj kapitalismu v zemědělství, změny v třídní a sociální struktuře v Německu vytvářely podmínky národního sjednocení, které bylo dějinou nutností a naléhavou životní potřebou pro pozitivní vývoj celé Evropy. V 50. letech se objem průmyslové výroby zvětšil více než dvojnásobně. Lehký průmysl si sice udržoval stále vedoucí místo, ale těžký průmysl se již rozvíjel podstatně rychleji. Jeho hlavními centry se staly Porúří, Sársko, Horní Slezsko, vesměs pruské oblasti. Buržoazie se v průběhu 50. a 60. let stala ekonomicky silnější než statkáři, junkeři. Současně vznikala maloburžoazie a sílil průmyslový proletariát. Ekonomický vývoj německých států posílil vlastně všechny třídy a vrstvy, pro které sjednocení Německa bylo životním zájmem. Hospodářská vyspělost Pruska se projevila i v prosazení politiky svobodného obchodu v německém celním spolku, do něhož nebylo přijato Rakousko. Když došlo v roce 1853 k obnovení německého celního spolku v čele s Pruskem, znamenalo to nový nástup Pruska do boje za hegemonii při sjednocování Německa. Přes porážku revolučního hnutí v letech 1848 až 9 nebyla ještě zahrazena cesta sjednocení Německa z dola revolučním bojem mas proti dynastiím a vytvořením buržoazně demokratické republiky, zahrnující též německy mluvící obyvatelstvo Rakouska. Demokratická varianta velkoněmeckého řešení národního sjednocení. Tato cesta odpovídala zájmům proletariátu, maloburžoazie i pokrokové inteligence, avšak předpokládala spojenectví buržoazie jako vůdčí síly revoluce se vzmáhajícím se lidovým hnutím. Koncem 50. a počátkem 60. let vznikla příznivá situace pro národní hnutí v Německu v souvislosti s rozmachem národního hnutí v Itálii, na Balkáně a v Polsku. Nová politická aktivizace souvisela s takzvanou novou érou v Prusku, kde došlo k zápasu o zavedení buržoazního parlamentního režimu podle představ umírněných liberálů. Odklon od metod vlády po revoluční reakce měl respektovat vzrůst ekonomické síly buržoazie, její úsilí o aktivnější německou politiku a účast při prosazování velkoněmeckých cílů také v její prospěch. Zájmy liberální buržoazie vyjadřoval v roce 1859 založený národní spolek. Vyslovil se pro sjednocení Německa pod pruským, avšak liberálním vedením. Prusko bylo v roztříštěném Německu vedle Rakouska největším, hospodářsky nejvyspělejším, vojensky nejmocnějším, politicky nejvlivnějším státem. Bylo tedy přirozeně potenciální vedoucí silou v zápase o sjednocení země. Od 50. let protiklady mezi junkery, pozemkovou šlechtou a buržoazí ztrácely svou antagonistickou povahu. Ekonomická základna junkerů se již stávala kapitalistickou a z buržoazí se junkeři stotožňovali i v požadavku národní jednoty. Buržoazie v Prusku nebyla tak silná, aby si troufla jednat bez spojenců a obavy z možnosti nového samostatného vystoupení proletariátu ji vedli k třídnímu kompromisu s junkery a v zásadě k souhlasu se sjednocením Německa v čele s Pruskem a s vytvořením konstituční monarchie. Koruna a junkeři nemínili zavést v zemi parlamentní režim dobrovolně. Vláda změřila své síly s poslaneckou sněmovnou, v níž měli od voleb v roce 1858 většinu liberálové v boji o prosazení vládní předlohy vojenské reformy a její finanční uhrazení. Vláda požadovala vyšší kontingenty branců, prodloužení aktivní vojenské služby ze 2 na 3 roky a vyloučení jednotek zeměbrany vzniklých za válek proti Napoleonovi z armády. Nastala vnitropolitická krize. Když se krize v Prusku na počátku 60. let zostřila, ukázala se buržoazie politicky nerozhodnou. Nespokojená levice liberální strany proto ustavila novou pokrokovou německou stranu 1861.
požadující důsledný parlamentarismus, konzervativní klika s králem Vilémem I. udělala poslední pokus řešit krizi ve svůj prospěch a povolala svého tehdejšího vyslance v Paříži, Otto von Bismarcka, v září 1862 na místo pruského kancléře. Bismarck byl představitelem politického spojení Junckerů s buržoazí a napodobil v Německu Napoleonův bonapartistický převrat, a to formou revoluce zhora proti pruskému sněmu a německému spolku. Bismarck zrušil ústavu, rozehnal sněm, opřel se o dynastii, svou politiku orientoval na potlačení demokratického národního hnutí proti úsilí liberální buržoazie o získání rozhodujícího vlivu na řízení státu. Vyšel však buržoazii vstříc ve věci národního sjednocení Německa, avšak v souladu se zájmy dynastie a Junckerů, pokud možno také bez ohrožení suverenity německých knížat. Zavedl dokonce k překvapení všech přímé všeobecné hlasovací právo do nového sněmu a začal vyjednávat s Ferdinandem Lassalem, který v roce 1863 založil Všeobecný německý dělnický spolek, první politickou organizaci německého proletariátu, aby zaslib státní podpory výrobním dělnickým družstvům a ochranného zákonodárství dosáhl příznivého postoje ke své politice. Otázka dalšího uspořádání Německa však nebyla jen záležitostí pruské politiky. Spor o hegemonii v Německu mezi Pruskem a Rakouskem se vyvinul v otevřenou krizi již v roce 1850 a hrozil přerůst v ozbrojený konflikt. Teprve ruský diplomatický zásah přispěl k tomu, že se Rakousku podařilo v listopadu 1850 přimět na schůzce v Olomouci Prusko ke kapitulaci. Konference německých států téhož roku v Drážďanech obnovila německý spolek a spolkový sněm pod rakouským předsednictvím. Rakouská koncepce sjednocení Německa těžila z obav malých a středních německých dynastií, že je pohltí Prusko, živila naději na sjednocení Německa dohodou knížat pod záštitou Rakouska a Habsburku na základě velkoněmecké myšlenky. Vítězství Rakouska v prvním dějství zápasu o hegemonii v Německu 1849 až 1853 bylo však vyváženo rozhodným hospodářským vzestupem Pruska. Hospodářské zájmy buržoazie malých a středních německých států se ukázaly silnější než politické sympatie jejich aristokratů k Rakousku. O utváření Německa začala rozhodovat reálná hospodářská síla Pruska, která se projevila i vedením v obnoveném německém celním spolku z roku 1853. Německý spolek se ocitl v krizi. V druhém dějství prusko-rakouského boje o hegemonii v Německu se napřed pokusilo Rakousko reformovat německý spolek. Svolalo kongres německých knížat do Frankfurtu nad Mohanem 1863 a předložilo svůj návrh, který však pro neúčast Pruska ztroskotal.